Zůstat v Nashvilleu, opustit Nashvillu. Zůstat v Nashvilleu, opustit Nashvillu. Zůstat v Nashvilleu, opustit Nashvillu. To je to, oč tu běží. To je to, co má právě teď na stole Potok, protože jedná s Vincem Boninem o tom, zda bude chtít přestoupit do jinšího klubu, nebo bude chtít být vytradován, nebo ne, ale za mě jednoznačně ne. Mi se v Nashvilleu zatím líbí a proto tento rozhovor ihned ukončím a vrhneme se na led. Nic, jen jsem chtěl pozdravit, doufám, že se máš fajn. Nechceme, my se zatím, jak říkám, v Nashvilleu líbí, budeme pokračovat a dneska to bude na ledě Caroliny a budeme se bít o další dva body do tabulky NHL. Typovačka z minulého videa Zacedníka sice měla vítěze, ale vítěz se mi nevyjádřil, tudíž jsem tu možnost volby vzal do rukou já jakožto vlastník tohoto YouTube kanálu a vybral jsem si, že mám dneska chuť si zastřílet nějaké góly a zahrát si zápas za Potoka a tak budu dělat všece v mých silách, abych dneska z Caroliny se svým týmem odvezl dva body hned první střelou, kterou jsem prověřil dobře postaveného brankáře střelá pěkně, tady bych se mohl dostat do útoku. Zkusím to poslat podél mantinelu O'Reilly. Och, to je... Zkusím to ještě zpátky, ne. Nepodaří se mi už ten puk vybojovat, ale dobrý vstup do tohle utkání. A první střela hned byla nebezpečná z naší strany, nicméně. Samozřejmě pokračují i další typovačky, nebo další typovačka pokračuje i tady v tomhletom režimu, v tomhletom playlistu, v tomhletom módu BE Pro. A pro vás mám dneska typovačku, rozhodněte se, nebo zkuste vsadit. Au. Zkuste se, pojďte tam, dívej, jako tam zasunu, co chybělo, ale je to gól, nakonec Forsberg si ten odražený puk našel a zasunul ho mezi tři tyče brankáře, nevím, kdo tam chytá teďkom, to je jedno v tento moment, důležité je, že vedeme 1-0 a já můžu dopovědět svoji myšlenku během toho, co budeme sledovat rekapitulaci. Napište mi dokolu do komentářů, kolik si myslíte, že v dnešním zápase vyletí střel na bránu pro oba dva týmy, to znamená, je, ten se tam válí, chudák v bráně, nemůže nic dělat a stejně dostal gol. No napište mi do komentářů, kolik si myslíte, že v dnešním zápase vyletí střel na bránu a kdo bude nejblíž nebo kdo to uhodne správně, tak se vybere, kdo vyjede na led příště, jestli Potok nebo Cedník. Znamená to tedy, že pokud si myslíte, že Carolina vyšle na naši... Oh, bacha na to, Sároš tam dobře teďka čaruje. Pokud si myslíte, že na naší... A tam byl nějaký faulík a my máme přestovku. Takže ještě jednou do třetice. Pokud si myslíte, že Carolina na naši bránu vyšle 23 střel a my na bránu Caroliny 20 střel, tak je to dohromady 43 střel a to je přesně to číslo, které chci slyšet. Záleží na tom, jak to cítíte, co si myslíte a klidně to napište i na konci zápasu, na začátku, kdy chcete. Záleží, jak to bude na vás prostě. Do přesilové hry jsem nenastoupil, ale to nevadí, my vedeme furt 1-0, přesilovou hru jsme tady nevyužili, ale teďka musíme spěchat honem rychle zpátky, protože Martin Nuk, už si to míří směr brána Sároš a ten si teďko málem sklepl puk do vlastní brány, teďka dobrá nahrávka na mě, ale teď nepodařil se mi přechod přes útočné střední pásmo, teda pardon, a jde sem, tady se teďka motám na zemi, Forsberg, ostrá střela, kterou si brankář Caroliny pohydá, a je to Orlov, který už to míří směr na naši bránu, já se tady budu snažit. Ale bacha, Martinuk, střela, která nemířila mezi tři tyče, stál, tam je souboj volem mantinelu, tady ho zkusím zbokovat, výborně, pojď, bruslacký souboj, zaber Potok, sama najest, vybíh, ale tam byl faul, podle mě, když už jsem byl sám, na bránu jsem měl, musím užít vystřídat, ale to smrdilo faulem, ten nájezd, škoda. Máme další přesilovou hru, do které už nastupuju a zbývá s ní 54 vteřin, tak zkusme to využít v náš prospekt a to bychom museli vyhrát buly. Výborně, teďka jsme na vybojovali puk, zkusím si ho obět a je to gól, bam, Potok si ho krásně našel, Potok si ho krásně našel ten puk, nebo krásná přihrávka a už stačilo jenom obět brankáře a s tím už nemohl brankář Caroliny chudák po druhé dneska nic dělat. Podívejte se na to krásně, přímo k tyči, brankář, kdo tam je, Ranta, mi se zdá, jsem tam četl jméno a my vedeme 2-0, krásná práce. Honem rychle zpátky, zkusím ho napravit na mantinel, dobrý hitík, dobře jsem se ten puk vybojoval, zkusím to vzít na sebe, střela bude, dobře, teďka jsem trošičku sobecky to zahrál, dám to pod sebe, tady mě zkus, ne, tak nahoď to, nebo tady, aj, škoda. A nečas, pozor, český zástupce v tomhle zápase, nebo spíš druhý český zástupce v tomhle zápase už má puk střela příklepem, která nemířila mezi tři tyče. Tady zkusím dát teďka další hitík, peší. Střela, něco málo, nějaké dva metříky za modrý, teda za kruhama a byla přesně mířená k tyčce. Na tuhle tu střelu Sároš nedosáhl a šlo slyšet, jak to o tu tyčku zadunělo a spadlo to za našeho brankáře 2-1.
ještě jedno hazování. Tentokrát se nám ale nepodařilo vyhrát. Oh, pozor, tak teďka si máme vlastní hráči. Caroline srazili puk do brány, Barnes. Dobře se vrátil Cedník, teda potok, ještě mi už se to plete, že to je chyba. Forsberg, musíme teďka zkusit zahájit nějakou ručnou akci, třeba tady po té pravé straně, zase mám dobře najetou rychlost. A nepřešel jsem přes dobře bránícího hráče a ten puk se nakonec odrazil na naše hokejky. Vezmu to zase na sebe, zkusím to a dobře, teďka zasáhl obránce, teda brankář, s backendem, nepodaří se mi to, ještě udržím pásmo, dobrá práce. Z toho obhodím kolem mantinelu, zkusím to tady mezi kruhy, lauzónová střela, dobrá střela, teďka už musím ji vystřídat a to bude konec. První třetiny, kterou jsme ovládli dvěmi brankami, ale Carolina snížila na 2-1, jdeme do druhé třetiny. Poměrně vyrovnaná první třetina, uvidíme, co se stane v té druhé, jestli se nám podaří odskočit, nebo jestli se Caroline podaří srovnat, já si myslím, že se nám podaří, doufám, teda, že se nám podaří spíš ta první možnost, ale to se uvidí teďkom, Forsberg, co vymyslí, já se tady zkusím odskočit, ale přihrávka neprošla. Potom už má nakopnuté motory, podaří se mi to, klasika, zkusím teďka najít spoluhráče, ten střílí z první, ale tam si fantasticky našel ten puk, nevím, jak se jmenuje, Hamrla. Pozor na to, přišla změna skóre, Carolina srovnala na 2-2 a my teďka, nebo je na nás, teďkom co odpojíme, dobrý blok, našeho spoluhráče a Cedník, teda pardon, zase potok se hrne za pukem a nepodařilo se mi ho získat Barnes na nečase, nečas posouvá na Jarvise, ale Jarvis už ten puk ztratil, Shen. Jenom to šoupnu tady, O'Reilly, zkusme tady mezi ty dva hráče, ale co vymýšlíš, to byl jasný offside, tam ta přidávka Reillymu se nepodařila. Přišla další změna, skóre vedení už je zpět na naší straně a já si teďka hrnu nahrávka, střela, pěkná nahrávka, pěkná střela, ještě hezčí zákrok, teďka se tam válí Hamrla, ale všecko vychytal, teďka střela další a dobrá, rychlá, svižná lapačka Hamrly a teďka vychytal. Obrovský tlak, obrovské šance našeho týmu, našich hráčů. Tak teďka Hamrla poudržel svůj tým, to se musí nechat. A odpovídají teďkom hráči Caroline, Sároš teďka dobře sklapl betony, nenechal Carolineu srovnat. Ale mi tam se nepodařilo vyhodit, je to nečas, vychytá, nevychytá, protože nebylo třeba nic chytat. A nečas tam zkoušel nějaké frajeřinky, naštěstí se mu to nepovedlo. Forsberg, teď už to zase otáčí na druhou stranu, na to zkusím zase znovu pod sebe, dorážky budou, ne. Puk zůstává před brankou čarou a potom musí jít vystřídat. Vypadá to na poslední střídání ve druhé třetině, stav je stále 3-2, je to O'Reilly, střela, dobrá střela to nebyla, protože byla zblokovaná i hned hráčem Caroliny, Slavin, potom musí rychle zpátky, Bachna střela příklepem, ale s tou si Sároš jednoduše poradil, teďka je na puku Berry, který ten puk ztratil, dobře ho dojel nečas, nečas už to míří směrem na Jarvisova střela, pozor, ta teďka propadla Sárošovi za tělo, ale otyčky se odrazila zpátky do jeho výstroje a to už si Sároš pohlídal. Nebezpečí, ale ještě zažehnáno není, protože Caroline vyhrál další bully ve útočném pásmu a byla to střela, naštěstí tam borec zlomil hokejkou, kterou se teďkom zadrhla tahle ta přihrávka, která by byla do breaku. To je škoda, ta hokejka Mika zavazala, pozor, nečas si našel puk mezi kruhy a takovým trošku krkolovným zakončením překvapil našeho brankáře Sároše, to mě samotného zajímá, jak to tam teďkom spadlo, protože to vypadalo, že Sároš tam měl trošičku smůly, stále tam překáží ta zlomená hokejka, podívejte se. Puk mezi kruhy, takové zakončení backendem, po kterém se trošičku takovým fotbalovým způsobem vrhal náš brankář Sároš, ale tu střelu nějakým způsobem propustil za své záda a s Carolina srovnává na 3-3. My pokračujeme třetí třetinou, do které potok nenastoupí úplně od začátku, protože Carolina má aktuálně přesilovou hru a my budeme se střídačky sledovat, jestli ji nevyužijí nebo využijí. Tak pozor, kouč tady má pro mě nějakou challenge, je to vyrovnané, takže teď musíš vystupňovat tlak, zaměř se na útočení, až z toho vytřískáme nějakou golovou šanci, jasný. Vstřel další gól, nebo nakopni nás. Zkusíme tady si vybrat hvězdu a zkusíme na další gól a nakopnout náš tým. Budeme to ale muset oddělat od naší brány, protože máme další vazování v rovném pásmu, tady to zkusím teďkom, ne, nakonec se mi to nepodařilo ten puk vybojovat, ale minimálně jsem ten puk dostal pryč z našeho daného pásma, Švečníkov, dobře teďka, bacha na to, 2-1, Sároš se teďka parádně přesunul a vychytal další šanci Caroline. Takže další bully tentokrát na levé straně, vyhrávají naši borci, dobrá práce, ale bacha, tam u toho mantenu je souboj, toto by měl dojet jeden z našich obránců, já tady zkusím hlídat, bacha. Švečníkov stále backendové nahození, které si našel úplně osamocený Aho před bránou a dorazil do prázdné brány. Nevím, kdy tam teďkom zaspal náš obránce, nebo co se to stalo vlastně v našem obraném pásmu. A Sebastian Aho si bere vedení pro svoji Carolinu. Jděte se takové jednoduché nahození backendem, které se odrazilo od Sároše přímo na osamoceného Aha. Ten už neměl nejmenší problém se zakončením, i když to nějakým zvláštním způsobem proletělo pod Sárošem, ale na to už se nikdo ptát nebude.
Tak to pojďme zkusit znova. Teďka bacha, potom musí zakleknout, ta střela snad prošla. Zkus to dát tady mezi ty hráče, ne, nebereš to sam na sebe, dobře, bacha na to. Ají, teďka to zakončení mohlo být lepší, jednoznačně tam mi dobře vystrčil hokejku Hamrla, teda Vajnen, toho zkusím já tady poškádlit, dobrý hitík, jsem udělal velký hit. A překazil jsem tak útočnou akci Caroliny, teďka pokud to zaberu, tak můžu jít sám na brankáře, ne, ale zastrčím to tady, zkusím teďka vystřelit, dorážka, gól! Potok má další asistenci. Fuj, pardon. A máme srovnáno na 4-4. Zdál jsem teďkom na sebe, taková střela na dorážku, přesně jak jsem chtěl a O'Reilly už věděl, co s tím pukem udělat. Zasunul ho za brankáře Hamrlu a stav je 4-4. Já to teďka zase zkusím z zatočného pásma a pak uvidíme, co se stane. Dám to tady nahrávka zcela z první, teďka od brankáře do tyčky a pryč. To je škoda, to byla pěkná nahrávka. Teravainen, aho. Aho, je nebezpečný vždycky, dává pocit na Švečníková. Teďka všichni přijeli tu akci a tady si to Shen stáhl ten puk, zkus mě tady výborně. Nepodaří se mi projít a pozor, dostal jsem tvrdý hit, ale rychle jsem se zebral a můžu pokračovat ve hře, tady teďka zkusím taky ten hit uplatit a dal jsem tam nějaký bodíček, tak aspoň jsem se malinko revanžoval. Toto by mohlo být naše poslední střídání ve třetí třetině, pojďme to zkusit rozhodnout, teďka to šup, hádám to tady, střela O'Reillyho, zkus ještě do klíčky a nakonec je to vlastní gól Caroliny, která si ten puk nějakým způsobem sklepla do vlastní brány, je to Ryan O'Reilly, který střílel a je to Brent Barnes, který si ten puk srazil vlastní brány. To nebyla vůbec špatná střela a vůbec ne špatná klíčka Ryana O'Reillyho, která se potom, nebo ten puk se svedl zpátky směrem do kluziště a od Bruce Lee Bretta Barnes se odhazil do brány Hamrly a my vedeme 5-4 aktuálně. Nevím, jestli se mi tam bude počítat asistence, ale i kdyby ne, tak to vůbec nevadí, protože jsme to vymysleli docela dobře, si myslím, a na nějaké body, dneska už máme nějaké 3 body, takže to je v pohodě, střela z první, dobrá střela, Rileyho a to zkusím dojet, ale nepodařilo se mi k tomu puku dostat čas. Švečníkov po levé straně, ten je rychlý, ten má dobré nohy, rychlé nohy, tady podal mantelu, výborně, a to zkusím jenom dát ten jachce, ale Barnes ještě udržel tučné pásmo, tato nahrávka nebyla vůbec dobrá, ahova střela, kde je puk, kde je cedník, teda kde je potok, pojď tady, dobrá, takže znova to zkusíme, teďka jsem zase dobře rozjetý. Je tam, není tam, teďka od Brusí bránícího hráče se puk odrazil směrem do hřiště, škoda. Dostávám ještě nějakých 20 vteřinek na tomhle ledě, hlavně nedostat gola. Fast, střela, dobrá střela, výborně odražený puk, Barncová střela a pozor, tak ten teďka svoji chybu napravuje a tady tímhle kanónem od modré čáry prostřeluje našeho brankáře a půjdeme pravděpodobně do prodloužení. Tak toto byla nechytatelná pumelice, tam to trošičku smolně proletělo mezi nohama našeho bránícího hráče a na toto byl Sároš krátký. Podívejte se na ten projektil, přesně mír, přesný laser, přesně jak to tady mají napsané, to bylo do levého horního vinklu. S tímto bohužel Sároš neměl šanci nic udělat, no a my 15 vteřin, nebo kolik to je, 13 vteřin do konce zápasu je stav 5-5, tak dnešní zápas bohatý na goly. Uvidíme, co se bude dít dál, zkusíme samozřejmě ještě něco vymyslet, ale Fast si zebral ten puk a znova je to Karolina, která hrozí. Fast, bacha, na toho mě teďka mě dostat. Cedník, teda potok se ještěšmarja, tak teďka infarktová situace, potok se nám snažil zakleknout a je to konec třetí třetiny, jdeme do prodloužení. No, tak teďka Carolina byla ke konci zápasu daleko nebezpečnější a ani nebyla daleko od gólu teďko. Jak už vidno, jak už známo, prodloužení se hraje 3-3 a my se pokusíme to využít, tak já tady zkusím něco vymyslet, dám prudkou nahrávku před bránu, zcela z první, ještě dorážky, pojď! A teď si to tam dobře pohýdali hráči Carolina, pozor, teďka z toho může být přečesený 2-1 na Švečníkov, ale to dobře, teďka to dojíždí celou situaci, potok, ještě teďka se dostal, nevím, to byl Švečníkov ke střele, to bych ale mohl mít já tento puk, výborně, a teď souboj na jednoho, brankář, Hamrla versus potok, vymíchám ho, nevymíchám, a dorážky se mi nepodaří, ale Ryan O'Reilly to vypadá, že ještě dostal puk, ale bylo tam nějaké podražení a Riley si jde odpočinout a my musíme doufat, že ubráníme náštím ubrání přes celou hru nebo oslabení. A nic se nestalo, máme 34 vteřin do konce prodloužení a bully máme v obraném pásmu, tak hraje se aktuálně 4-4, ještě jednu vteřinu, my zkusíme vyhrát bully, což se nám podaří a potok zkusí okamžitě nakopnout motory, zkus mi to poslat, tady tam byl podle mě faul, byl bachlejka na offsidy, Ryan O'Reilly, zkus mě tady nestřela, přímo do prostředka brány, tady zkusím teďka pomoct i já, výborně, puk jsem nevybojoval, tady se odrazil před modrou čáru, teda před bránou, poslední 16 vteřin, to Barnes, bachraně, tady to musí rychle dojít. Potok, střela, Sároš, dorážky, tak teďka měla obrovská šance. Na straně Caroline, infarktová situace znova, Ryan O'Reilly,
A teďka zkusím ho poslat sám na bránu. Pojď, střela, zkusí to, že se do prostředka brány, tam Hamla sklapl betony a to bude konec. Prodloužení, my jdeme do samostatných nájezdů. Takže zápas rozhodne dovednostní disciplína. Jako první se rozjíždí náš Forsberg. Uvidíme, čím se pokusí překvapit brankáře Hamrlu. Docela rychlý nájezd to vypadá. Jde do backendového blackfáku, ale to si pohlídal Habamrla. Neproměňujeme. Z druhé strany jede Aho. Pomalejší nájezd to vypadá. Dá si taky do backendu, ale brankář Sároš tam nenechal žádnou mezírku. Teďko jde náš kapitán. Asi to bude Ryan O'Reilly. Uvidíme, ne, je to Josi. A tentokrát to šlo do forehandu, ale zase neúspěšně. Za Carolinu je to Švečnikov, asi bude střílet nebo podat se do klíčky, vystřelil, ale myslím si, že ani netrefil bránu. Tak teď mi jde potok, uvidíme, co mi vysí potok, já bych to viděl spíš na střelu. Hop, to jsem nechtěl. Ale chtěl, to jsem chtěl, vymíchal jsem si brankáře Hamrlu, který nevěděl, který je den, která je hodina a jednoduše jsem potom zasunul do prázdné brány, také nahození na levej, na forehand, nabídka do backhandu, stažení zpátky do forehandu. A my vedeme na nájezdech 1-0, kouč mě jde pochvalit mimo jiné, ale na Caroline je teďkom odpověď. Uvidíme, který z hráčů se bude snažit tenhle ten stav na nájezdy 1-0 srovnat. Vypadá to, že to bude hráč s číslem 88, ne 86, to nevím, kdo to je, ale taky to zkoušel do forehandové strany brankář Sároš. Pozorný a my bereme, vezeme z Caroline dva body do tabulky. Pěkné, vybojované dva body, Sároš se toho nemůže nabažit. Potok druhou hvězdou zápasu za jeden gól a dvě asistence, to není vůbec špatná vizitka. Heja, 9, 8, 98, to je potokovo číslo, které nosí na zádech. No a v dnešním zápase se nám podařilo plus minus, minus jedna nakonec, to se mi nějak nechce věřit, že bych byl u 4 gólů Caroliny na ledě, to úplně nevím. Každopádně jeden gól, dvě asistence, plus minus jedna, ok, nevadí, stává se. My pokračujeme, uvidíme jenom, kdo nás čeká v příštím zápase. Je to Washington, ale my teďka máme ještě nějaký rozhovor s reportérem, který uvidíme, jestli bude zajímavý. Jak se cítíš, Dani? Zprávy si ustanovil s Nashville Predators nový rekord v počtu asistencí zaznamenaných nováčkem. Takže, cítím se opravdu dobře, vždycky se považuji za týmové hráče a doufám, že tenhle rekord tu filozofii odráží. Je to fajn, že z toho máš radost. Blahopřejmě. Díky, díky. Ani jsem nevěděl, že jsem něco takového atakoval, takový rekord, ale to vždycky potěší. Takže v příštím zápase Washington Caps, ale já vás teďko poprosím, pokud chcete mít možnost a volby videa na příštího videa, tak pište do komentářů, kolik si myslíte, že vyletělo v dnešním zápase střel na bránu obou brankářů, kdo bude nejblíž nebo kdo to uhodne. Vybere si, kdo na led vyjede jako další, jestli potok nebo cedník. To bude ode mě pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Myslím si, že by se mohlo líbit, protože padlo spoustu gólů. Zápas měl drive, byly tam pěkné akce, pěkný potokův nájezd, pěkné góly a to všechno by si ten like zasloužilo. Pokud mě ještě neodebíráš a baví tě moje tvorba, nezapomeň na odběr. A pokud tě baví hokej, amatérský hokej, nezapomeň sledovat můj Instagram, kde pravidelně postuju příspěvky ze svého amatérského hokejového života. Odkaz v popisku videa, nebo vám to teďkom vyjede tady někde. Děkuji za sledování, mějte se fanfárově a u dalšího videa se budu těšit. Čau, čau.